den, vítám vás u distanční výuky. Vzhledem k tomu, že je zima a dokonce sněží letos nám, tak jsem vymyslel takovou výtvarnou techniku, která se zakládá na tom, že vlastně máme černý nebo šedý papír, tmavě šedý, a budeme na něj dělat suchýma bílým pastelem, anebo samozřejmě i světlý, různý barvy pastelu se tam můžou přidat, ale jenom minimálně, protože je to zima a v zimě je hodně bílé, modré a šedé. Jo? Takže takhle bych pokračoval. V podstatě začneme bílou. Uděláme si, já nebudu dělat sněhulák a to vám tam potom udělám dozadu možná, ale udělám nějakou plastiku, kterou bych do sněhu dělal já. Takže začnu. Takovej dumající pán v zimní krajině. Udělám ho jenom po pás, jako sněhuláka. Tak, takže zatím máme kresbu, teď v podstatě můžeme začít zasněžovat. Jo, a ten černý papír máme výborný k tomu, že tam můžeme vynechávat stíny a tím pádem dostaneme nějakou plasticitu. Tady míň, tady bude stín. A bude to vypadat jako opravdu ze sněhu. Tak zase z jedné strany nám jde světlo, takže budeme sledovat, když tady máme stín, tak budeme mít stín všude, kde jsou z té levé strany. No, takže tady budeme stízávat světlo. Tady zase světlo bude z hora, tady bude stín z dola. A tady zase budeme mít světlo z hora. Tady odsud. Tady bude stín trošku pod bradou, tady zase bude světlo odsud. Tak. Tady budeme mít stín. Tak, tady budeme mít stín tady. Tady budeme mít světla. Tak. Tak. Tady odsud. Tak, a teď se nebojíme to trošku zvýraznit. A ještě potom pracujeme vlastně palcema, že to v podstatě můžeme trošku zjemnit tu figuru. Jako čerstvě nasněžený sníh. Stín. Takže no a kdybychom, když přimouříme oči, tak vidíme, že tady by to chtělo světlo. Tady. Jo, a takhle si s tím vyhrajeme. Samozřejmě to je jenom ukázka, vy můžete, pokud budete dělat sněhuláka, tak já ho udělám tady v pozadí toho pána, tady na kopečku. No, trošku tady, ať to není ve vzduchu. Tak zase tady
uděláme světla. Zase prstem to můžeme vysvětlit, vlastně vystínovat lehce. A tady můžeme použít samozřejmě i jiné barvy. Není to jenom bílou, ale důležitá je bílá. Tady můžeme udělat tu mrkev. Že jo, teď černou. Do toho můžeme taky použít. Tady můžeme udělat ty uhlí. Můžeme mu udělat třeba z modrej hrnec na hlavu. Jo, a teď mu třeba uděláme takový tyčky, taký modrý z nějakých trubek. A teď můžeme trošku to přistínovat modrou, že jo. To, samozřejmě tady do té postavy já můžu použít taky trošku té modré, aby ten stín nebyl tak dominantní. Ono to dostane trošku ještě jiný charakter. A tady uděláme třeba nějaký máček. No, takže takovýmhle způsobem přistupujeme vlastně k té práci zimní, kde budeme dělat na černý papír bílou, hlavně bílou pastelkou. Vlastně ty stromy, jo, ty se dělají strašně krásně, jak jsou zasněžený. Jo, úplně celý krajiny můžete udělat těch stromů. A nebo i námraza, jo, jenom takhle ty větve namrzlí. Jo, trošku to takhle uděláte vlastně těma prstama, ať to je plastičtější. Jo, takže on vlastně sedí v takové krajině. Jo, čeká na jaro. Pak roztaje. Jo, takže tohle je jenom taková ukázka.